Malý obchod s teniskami založil v roce 2012 v rámci studia vysoké školy. Teď za svůj biznis utržil 500 000 od investorů a čeká ho vstup na českou burzu. Zakladatel firmy Foodshop Petr Hajduček je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji pěkně, že tu můžem být. Není vůbec zač, já vám na úvod pustím, a to budete určitě moc rád, 7 let staré video. No počúvajte, ma tu všetci. Dneska máme taký super deň, pretože práve sa nám podarilo niečo veľké. A to, že sme odteraz ofiko členom Adidas Consortium, ako jeden zo 70 obchodov na svete. Zajímalo by mě, jestli jste... To je jako minulost prostě, Adidas Consortium, ale slavil jste tu 500 000 investici od Wood & Company jako podobným způsobem. Na úvod musím povedat, že jsem myslel, že to video je soukromné, že jste ma překvapili, že jste ho našli. Není, protože ho máte na svém blogu. Ok, to je pravda. No, tak to jsem mal slabou chvilku. Ne, to byla naozaj... Měl jste znovu teď slabou chvilku. mal jsem určitě. Jo? A nenatočil jste se u toho, ale? Radšej ne. Aby to na mě někdo nevytěhl. To se tak stává s novinářem. Super. Teraz oslavujeme určitě obrovský milník. Radujeme se asi viac ještě jako předtím. Ale tak jsou to také jiné milníky. Ten byl taký viac nefinančný. Uh-huh. A tento je aj finančný. Ale ono, aj ta firma sa někam posunula. Jo? Predtým jsme oslavovali, že k nám prišiel Rytmus do obchodu. Uh-huh. A dnes oslavujeme, že ty obchody můžeme mať v niekoľkých zemích. Tak někam jsme sa posunuli za tých 7 rokov. Uh-huh. Je v tom pořád ještě, jako v tom videu bylo docela dost emocí, co se vlastně dá pochopit, je v tom pořád ještě jako hodně emocí, a nebo mě napadá, jestli se vlastně firma, protože vy jste firma s ročním plus minus miliardovým obratem, jestli se takováhle firma dá ještě řídit jako s takovou dávkou emocí? V tom je ještě viac emocí, to je viac lidí, viac situací, dobrých aj zlých, ty emoce v tom jsou každodenně. A tak my jsme mali aj náročnejšie obdobia medzi tým, čo sme sa videli, a teraz sa tešíme, že máme dobre. Takže v tej dobe som poznal iba rast, teraz už som spoznal aj pokles, aj rast, a viem, že ten rast je ako tá lepšia emocia, a o to viac si ju s kolegami užívame, takže určite. Jak dôležitá byla tá fáze, kdy sa vám nedařilo? Pre mňa osobne nesmierne dôležitá, obrovský osobný rozvoj. Pre firmu asi obdobie, na ktoré by sme radšej zabudli. A myslím, že sme z toho vyšli taký dospelejší. Když sme spolu vedli, mám pocit, že to je 8 let. Před 8 lety sme spolu vedli rozhovor v DVTV. A vy jste mi tehdy říkal, že jste Foodshop založil jako projekt na bakalářku, a to, že je to víc než bakalářka, jste si uvědomil v momentě, kdy jste začal najímat lidi. Tak by mě zajímalo, jestli máte takovýhle moment, kdy jste si uvědomil, že se vám jako z té firmy, u které jste byl rád, že Rytmus si přišel koupit boty k vám, jako stal miliardový biznis. A otázka je, či jsem si uvědomil, že tam je milník? Ano, jestli jste si to v nějaký moment uvědomil. V kopec momentů. Tak přišli do toho banky, přišli do toho investory, přišli do toho zahraničné pobočky, medzinárodný tým, tak v každom z tých momentov to tak je. A napríklad možnosť cestovať do Bukurešti a hľadať tam priestor pre obchod, to je neskutočný zážitok, pretože všetci sa učíme geografiu v nejaký čas. Ale učiť sa, že niekde existuje nejaké Rumunsko a to má nejakú Bukurešť, no, to je také chladné. Ale zrazu byť tam a mať tú motiváciu, ja sem idem dať vlastné milióny korun, a chcem, aby to bolo na tej správnej lokalite so správnymi ľuďmi, to je úplne iný level motivácie. Takže keď prišli tieto momenty a ja som mohol mať za svoju prácu hľadať čo najlepšieho manažera alebo manažerku v Rumunsku, v Bukurešti, kam správne alokovať milióny korun v tej zemi, v tom meste, to som si povedal, wow, to už ako sa mi podarilo vyjsť z toho môjho sídliska, kde som vyrastal, a z toho jedného obchodíku, kde sme piati robili. Takže určite. Mimochodem, jak jste vlastně na tohle to šel? Protože to, co popisujete, jako mně to přijde jako extrémně zajímavá věc, protože minimálně v Praze jste, co se týče vlastně kamenného obchodu, tak jste byli, aspoň co já si pamatuju, na 3 lokacích jste byli postupně, až jste skončili v centru města, vlastně na jako poměrně luxusní adrese, bych vlastně řekl.
Jako podle čeho zjistíte v úplně cizím městě, ve kterém jste se, předpokládám, jak říkáte, učil naposledy v zeměpisu prostě ve škole, tak jako podle čeho zjistíte, že to je ta správná adresa, kam za vámi budou lidi chodit? No, tak začíná to tím, že Foodshop už má nějaké renomé na tom trhu. A oslovujeme takzvaných sneakerheads, to jsou ľudia, kteří milují tenisky, takže prostě iba hlava a sneakers. A vlastně ty už jako nás poznají. Takže já keď prídem do Bukurešti, alebo teraz plánujeme otvoriť obchod v Sofii alebo v Varšave, tak viem, že keď tam prídem, tak už sa dostanem k tým prvým piatim ľuďom, ktorí fučo poznajú a zároveň sa pohybujú na tej scéne, to nazvíme, a od nich sa dokážem dostať ďalej. A to sú ľudia, kteří prostě mají doma zbírky tenisek a jako v tomhle vlastně biznise vlastně jako jedou. Tak to může být nějaký DJ, rapper, který miluje tenisky, to může být zástupce nějaké značky, kterou prodáváme. Tak naše značky jsou Adidas, Nike, New Balance a tak dále. To jsou globální brandy, takže většinou mají někoho v každé z těch zemí. Můžu to být zákazníci. Ale je to prostě startovací bod. Ale skutečně tou prácou je přijít do města a chodit jako na kávičky a jít na party a vlastně zjistit, kde se ty mladí lidé pohybují. A párkrát jsem mal pocit, že se flákám. Jo? Ale potom jsme díky tomu otvorili dobrý obchod. Že jste pořád na těch kávičkách a na těch party. Přesně tak. Kolik vám teď je? 33. Co až vám bude o 10 víc? To už budete vypadat zvláštně na těch parties, jako, kde budou ti lidé, na které vy v podstatě míříte. Ne, tak benefitem mojej práce je podobně jako pro učitelů, kteří učí na základné alebo střední škole, že jako vedlejší efekt jejich práce je, že ostanou mladí. Jo, takhle vy to máte naplánováno. Ano, tak já se obklopujem mladými lidmi. My máme teraz mladý tým, který se nám stará například o sociální sítě. No tak to jsou jako čerství absolventi, protože vy nenajdete na trhu někoho, kdo má 10 rokov zkušenosti s TikTokom, protože to neexistovalo před 10 rokmi. Takže najviac tomu rozumejí ty mladí ľudia, kteří vlastně tím reálně žijí. Takže mně se do firmy dostávají mladí ľudia a obměňují se za mladších a mladších a já se od nich učím. Na druhou stranu, já jsem to říkal na začátku, vy máte za sebou vstup, nevím přesně, jestli použiju ta správná slova, ale prostě strategického partnera. 48% plus minus, myslím, vaší společnosti je vlastně odkoupeno. A jako takovouhle akvizici asi nedělají lidé s 10letou zkušeností z TikToku. Ano, nedělají. Nedělají. No to jsou ty dva světy právě. Jo, a k tomu musíte mít vlastně jako někoho staršího s nějakou zkušeností. No jasně. Já keď se pozrám na svůj management tým, tak mám tam buď to starších ľudí, ktorí sú v tom biznise 10 až 20 rokov vo fashion biznise. Takže je tam, sú tam zastupcovia tejto skupiny a potom sú vlastne mladí ľudia ako ja a ešte mladší, ktorí vlastne dorastli na tú skúsenosť. A vlastne aj ten management tým je zložený teda s niekým, kto má skúsenosti a s niekým, kto to má povedzme ešte viac pred sebou a má ten drive. A tak vlastne vyzerá celá tá firma. K nám do kancelárie chodí pravidelne barber, chodí tater, máme tam taký bazár veci a tak to fungujeme. Jo? Ale medzi tým sa tam pohybujú aj proste ľudia z financí, z logistiky, z operations, skúsení manažery, ale vlastne to ich na tom baví. To ich na tej firme baví, že je to vlastne zvláštne trochu. Pardon, mne sa teď rozdiela hlava jako s fantazií, že si predstavuju, jak jako v průběhu práce tam jeden ze členů vašeho týmu je tetován. Áno. Takhle to je. Áno. Jo. Áno. Vy jste potetovaný? Já mám tetovaně, ano. Mám tam jednu z našich firemných hodnot napísanou. Je to be humble. Co to je humble? Humble jako skromný, pokorný. Skromný. Pokorný, ostat nohami na zemi, nelietat iba v oblakoch. To je jedna z našich firemných hodnot, protože my jako objektivně jsme lídrom v tomto regióne v nějakom našem segmente. A to může vést k tomu, že máme pocit, že už se nemusíme někde možno až tak snažit. Ale ono nás to vždy potom prefacká, keď se to stane. Takže my jsme si radši povedali, OK, pojďme vždy se držet nohami na zemi a takto k tomu přistupovat.